Jirku, můžu vám říkat Jirko? No samozřejmě. Jak byste vlastně začala? Já jsem si vás četla, že by už to začalo hodně brzo s fotkama. Asi tak před 25-30 lety. Měl jsem čerstvě po Holarce, po střední umělecké škole Václava Holara a byl jsem čerstvě na FAMU, tak vlastně během prvních ročníků na FAMU jsem už začal ty fotky nějakým způsobem předělávat do těch téměř dnešních jako podob, ale každým rokem, každým měsícem to nějakým způsobem měním a měním si ty svoje techniky, na které se nějak tak časem vždycky přicházím a nebo se k ním vracím a dělám tak nějak všechno, aby to jinde moc nebylo vidět, nebo respektive, aby to nebylo vidět nikde jinde. Co je vlastně teda ta vaše technika, nebo co je to, co nedělá nikdo jiný na světě? No, já bych neřekl, že to nedělá nikdo jiný na světě, protože to nikdy nevíme, co kdo dělá jinde na světě. Protože to je právě ono, že ale je dobrý si udělat ten přehled a jsem rád, že třeba aspoň u nás to tak nějak dělám sám, nebo snažím se to ohlídat, ale co je jiný, no, že vycházím z mý tvorby nebo z mý práce, a z který dělám koláže a do těch maluju třeba olejem, do těch třeba dělám různý asambláže, naschvál to rozbiju, trhám a znova to dávám dohromady a čekám prostě na nějaký výsledek, který mi bude vyhovovat a jsem takový, jako musím říct, často ničitel, že to, co udělám, tak to znova naschvál zničím, protože jsem nejsem spokojený a udělám to znova jinak a dělám to pořád takhle do kolečka, až se tím spokojený jsem. To, možná to zajímavé je, že ty všechny věci na těch kolážích, co vidíte, tak jsou moje věci, než to ostatní umělci, když dělají koláže, tak jsou to koláže, že si to někde natrhají z nějakých časopisů, novin, knížek, nebo od někoho někde nějaký fotky, taky svoje třeba, ale já si zakládám na tom, že všechno, co na té koláži je, tak vychází z mý tvorby. A vlastně každá ta věc jedna může být absolutně soběstačná věc, za kterou si nějakým způsobem stojím. A může to být každý to zvířátko, každý ten akt, nebo každý to auto, nebo krajina by sama o sobě mohla být jedna velká fotka. Tak, že se ty díla líbí, tak to funguje tak, že když si někdo postaví nějaký krásný barák nebo nějaký luxusní byt a jsou tam moje věci v tom bytě a přijde mu návštěva, a tak už to potom vlastně to ocenění zase funguje tak, že mi zavolá ta návštěva a řekne, já bych to chtěl taky, to šlo by to takhle udělat, a já řeknu, samozřejmě, že by to šlo, a to jsem rád, a to je pro mě to ocenění, nebo když prostě někam jde nějaká známá osoba, já nevím, třeba Ennio Morricone má třeba ode mě věc, tak to je pro mě prostě jako radost, jako jo, to je, nebo u nás prostě dělám věci domů Filipovi Seilerovi, Jakubovi Kohákovi, a to jsou prostě lidi, který mám rád. Počkejte, vy teda mi strašně tady utíkáte, Morricone má něco vašeho doma? Dostal dár od jednoho hotelu, který mu věnoval moje dílo, tak má ode mě doma takovou koláž Prahy. Tady ty práce, co jsou tady rozložené kolem nás, tak jsou příprava na výstavu, která bude v hotelu Pyramida 12.11. Výstavu připravuju už vlastně tam mám přes rok stálou expozici a teď si budu obměňovat a bude to nová výstava, která se bude jmenovat Tajemství snů. Naváže to na výstavu Echo snů a bude vycházet z toho, co si představuju. Skutečně, když se probudím, tak si třeba představím nějakou věc. Možná to zní takhle jako nějaký klišé umělců, ale opravdu skutečně někdy si to takhle jako představuju, jak ty věci mají vypadat, a třeba si to napíšu a zrealizuju to. U mě určitě to je taková ta asociace těch ještě vzpomínková, když jsem byl v New Yorku a ještě stále. Je to jedno, ne, že jsem nebyl v nějaký košili nebo něco?